Krešlové mýto. Obec Krešlové mýto se nachází v okrese Znojma v Jihomoravském kraji, zhruba 18 km od města Znojma a 10 km od Moravských Budějovic. Žije zde přes 200 obyvatel a nachází se v nadmořské výšce 384 metrů nad mořem. První písemná zmínka o obci pochází z roku 1700. Nějaký čas se jí říkalo i Královské mýto. I u nás se nachází pošta. Poštu využívají i okolní vesnice. A naše poštovní směrovací číslo je 67156. Obecní úřad leží v centru obce. Starosta je zde od roku 2002 Ivo Hos. Součástí obecního úřadu je místní lidová knihovna. V naší knihovně si můžete vybrat hned z několika druhů knížek. Pokud zde nenajdete tu svou, je možnost požádat knihovnici o sehnání. Na půjčování knih je potřeba si založit průkazku, což se dá přímo v knihovně a zdarma. Na kraji vesnice se nachází kulturní dům. V němž se koná spousta společenských akcí, například plesy, zábavy, akce pro děti a podobně. Na stránkách krešlovemito.cz je možnost vyplnit formulář pro případné pronajmutí kulturního domu. Vedle kulturního domu je fotbalové hřiště. Moto našeho fotbalového týmu zní: Neumíš nic, pojď na Krešlo. S hřištěm je takzvaná bouda, která se dříve využívala jako svazácká klubovna. Přes jarní a letní období se po večerech aktivně hraje nohejbal na hřišti, které je přímo pod boudou. Dětské hřiště se využívá pro volný čas malých dětí. Nachází se zde i přístřešek pro maminky z kočárky, aby nebyly na sluníčku. Jako další sportovní činnosti se u nás rozvíjí parkour a freerunning, mažoretky a sbor dobrovolných hasičů. Auto Agroholík. Firma působící na trhu již od roku 1992 je zaměřena na nákup a prodej zejména použitých osobních, dodávkových a nákladních automobilů a zemědělské techniky, autorizovaný prodej zahradní mechanizace a servis. Restaurace na Formanské poště se skládá ze tří částí, menšího sálu, salonku a vlastně restaurace s barem o celkové kapacitě 120 míst. Dále se v obci nachází kaplička z roku 1817. Naší obcí vede páteřní cyklostezka Krumlovsko-Jevišovicko. Cyklostezka je dlouhá 84 km a dále zde prochází žlutá turistická stezka. Nachází se zde i autobusová zastávka naproti motorestu i přímo u něj. Dalším způsobem cestování je železniční doprava. Vlakové nádraží se nachází asi kilometr od obce. Od roku 2014 se na kolejích potkáme s modernějšími vlaky. Přímo u vsi, východně od obecního úřadu, se nachází rybník Bahňák. Severně od obecního úřadu se nachází další obdelníková vodní nádrž. Barokní silniční most přes řeku Jevišovku, datovaný rokem 1766. Dříve zde vedla silnice, pro kterou byl postaven nový most. Když si se zde vybíralo mýto, z čehož vznikl název obce. Na mostě je socha svatého Mikuláše, kterou je zvykem zdravit zatroubením vozu. Zde je i nově vytvořené posezení. Pod mostem protéká řeka Jevišovka. Jevišovka teče kolem celé obce až k Mírovci. A nyní si můžete vychutnat záběry krásné přírody, co tu máme, a to především již zmiňovaného Mírovce.